jste se rozhodla, že se nebudete očkovat a nemáte ani jednu dávku. To, v těchto těch případech si myslím, že ten respirátor v tom srpnu, nebo možná i teď, nebo řekl bych, že i teď, je docela na místě. A v tom srpnu možná ještě víc, protože ono, jak jste řekla, jsou to tedy ty stovky a oni nám ty případy bohužel rostou.